Čau. Video snad s krátkým obsahem a s velmi krátkým názvem. Dostali jsme pan na Twitchi. Jo, to se může stát. To se doopravdy může stát. Prostě co Twitch udělá? Vezme uživatele, vezme brokovnici, pau! No, někoho trefí broček, dostane ban a podle toho, kolik bročků ho trefí, tolik dní dostane ban. Já jsem dostal sedm dní ban na Twitchi za vulgarity. Ano, já mám doslova dopismené označený kanál, že se na něm mluví vulgárně, že se na něm mluví sprostě, že je tam explicitní content a podobně. To je fuk. Někoho jsem urazil. Sedm dní, dobrý, OK, prošel jsem si testem, zjistil jsem tam některé absurdity a zkrátili mi to nejspíš na tři dny, protože mi ještě pořád nedali vědět, ale test mi napsal, že jsem testem prošel a že mám počkat a bla, bla, bla. V pohodě. Uh, Flygun dostal ban na 30 dní. Za to samý. Vulgarity, z prostosti, urážky. Hele, u mě, OK. Jsem vulgární. Jsem. Změním něco? Změním. Udělám něco jinak. Udělám spoustu věcí jinak, protože mm, kdo mě sničnul, je můj vlastní sap. S tím, že se s tím ještě chlubil na druhém streamu. Nechápu, proč. OK, dobrý, vezměme to logicky. A ve sledu. První, když jsem dostal bán, tak jsem se rozčílil. Hledal jsem, kde je chyba, říkám, co jsem podělal. Jo, jsem si věděl, že jsem podělal spoustu věcí, ale tak dobrý, jako co a jak, já jsem absolutně netušil, o co jde. Pak teda ta nabídka odvolání a nabídka testu, zkrácení na půlku ze sedmi na tři dní. OK, dobrý, nějaký školeníčko. V pohodě školení, tedy si musíš pročíst sám, vyplnit test, musíš ho zvládnout. Z jedenácti otázek můžeš mít jeden, jednu špatně. OK, OK, dobrý, to jsem zvládl, žádný problém. Uh, u Flygana podobně. Dostal 30 dní a s testem na polku 14 dní ban. A já si říkám, ty, proč za někdo leze ke streamerovi, ke kterému, u kterého mu není komfortně? To nechápu. To je věc, která mě úplně jako hlava nepobírá. Hej, nelíbí se ti tam, nelez Já nemám rád spoustu lidí, já nemám rád spoustu streamerů. Spousta streamerů nemá rádo mě, OK, v pořádku, já jsem malý streamer, který má 70, 100, jsem tam 200 lidí online. To všechno je cajk, jo? Já když někoho nemám rád, nelezu k němu, už vůbec ho nereportuju. A když je někdo nebaví, nesedí mi jeho mluva, to samý, tak se tam prostě nevracím. Naopak jsou lidi, kterým prostě rád dávám rejdy, za kterým asi rád jdu pokecat. A podobně a těch lidí je spousta tak či tak. Ty lidi, kteří mě baví, ty pochválím, ty lidi, kteří mě nebaví, tam se prostě už jenom nevrátím. Takže nechápu, proč to někdo dělá. I ve Flyganově případě. Flygan navíc jako hele, 30 dní, to je fakt randál. I těch 14, je to jeho legitimní podnikání, je to ohrožení partnerů, vztahů, příjmů. Jestli mi někdo bude tvrdit, že hele, dělání obsahu online není práce, tak je to práce a dost náročná. Já osobně jsem v životě dělal rukama, fungoval jsem jako závozník, hned po škole, v době, kdy ještě se všechno odškrtával na rodácích a všechno si přenosil, výborný na fyzičku, fungoval jsem jako podlahář, kamarádovi jsem pomáhal rozjíždět firmu s podlahou, s podlahovými krytinami, s pokládáním podlahy a přes 20 let podnikám v grafickém oboru. A připravit video je nachystat se, o čem budeš mluvit. To zabere svůj čas. Natočit to video. Desetiminutový video ti netrvá natočit 10 minut. To ti může trvat i půl hodiny, tři čtvrtě hodiny, hodinu. I díl, jo? Sestříhat to. Další čas. To taky není 10 minut u desetiminutového videa. Udělat tomu postprodukci, udělat tomu obraz, zvuk, udělat tomu absolutně všechno, vyhrát si s tím, jo? A to nejsou krátké záležitosti, takže desetiminutový video ti v pohodě může zabrat i celý den práce. Je to dost náročný. že dostaneš bán pro nic, za nic. Bez důvodu. A takhle z extrémní. Tak je to fakt dost nahouby. Jo. OK. Streamy to sami. Jenom říká, tak dobře, ale streamování, víš, jako to je v pohodě. Ne, není. Ty tam sedíš 7, 6, 5, 7, 8 hodin. Bavíš lidi seš non-stop zapojený. Spolíháš se na to, že dostaneš donate? Paráda, ne? To není omluvenka. Jasně, že ne. Hele, tohle toto je spíš to, že nechápu, že někdo má potřebu zhazovat snahu lidí. A nechápu ten přístup Twitche samotného. OK, je tam člověk, který tě nemá rád a bude tě za každou blbost reportovat a hlásit. Jak na YouTube, tak na Twitchi. Jak za streamy, tak za normální videa. A prostě to bude nahlašovat. Proč? Protože tě nemá rád? Prospěje mu to, když ty zmizíš na nějakou dobu? Ne. Nebo jo? Bude z toho mít radost. Dobrý. Twitch to samý. Eh, Twitch jde dopředu. Twitch eh, se zlepšuje. Lepší kodeky. Ještě, aby zvedli datový tok. Aby jsme mohli 2K, nedej Bůh, 4K, aspoň třeba 30 mega za vteřinu. To by byla paráda, to by byla fantazie. Až na jejich ban sekci, která prostě fakt střílí jako random, a je to takový stát ve státě, dělají si, co chtějí. Tam mně to přijde hodně špatný, hodně zlý, a upřímně moc tomu nerozumím. Jo? na Twitchi, dostaneš vysvětlení, porušil si pravidla, vůči třeba urážkám. A dál nic, ne jaký urážky a tak dále. Na YouTube ti řeknou, hele, tady tvý video porušilo pravidla, tady třetí až tři a půl minuta. No ok, tak já se jdu podívat. Aha, ne, ne, nejdeš. My jsme ti to video smazali, ty už se nepodíváš. Dobrý, takže pokud to video nemám v archivu, tak jsem úplně stejně namydlený. Na Twitchi můžu dávat protest, myslím, co tři měsíce se můžu obhajovat. Na YouTube to máš jednou a čau. Takhle vlastně přišel Čeky vo kanál, absolutně nelegitimně. Jo. Čeky všecko v pořádku. Zase to je borec, kterýho já nemusím, ale nepřeju mu nic zlýho. Jo, OK. Čeky, jeho třetí kanál, smazaný, protože imposter nebo imperzonifikace. Takom si nejsem jistý, jedno z toho. Všechno prokázalo, že jeho ne, nezájem, Pš, padej, padej, prostě, nebude se s tobou vůbec bavit. Smutný. Bansekce ban sekce na Twitchi, prostě jen ten týky, dva špalíky, plesk, takže tohle, a ten týky, dva špalíky, ne, počkej, to je nuda, eniky, beniky, na tak dlouho. v pohodě. Já si myslím, že kanál, který uh, je označený, že je explicitní a vulgární, by fakt jako se asi nemělo úplně řešit, že se tam mluví vulgárně. Jo? OK, chápu. Hned tři dny je přijatelná doba. Máš čas zpytovat si vědomí, máš čas se nad tím zamyslet, jak to budeš dělat jinak. 30 dní je přepal. I těch 14 dní je šílený přepal. A jako soucitím s Flyganem. Nebudu říkat, že je to nějaký můj kámoš, Mm, úplně moc mě ten borec nesedí, ale soucitím s ním v tomhle. To je fakt jako hodně zlý. Jo? aspoň si vyzkouší streamování zase na druhé straně na YouTube. Jedna negativní zkušeností může otevřít dveře ke spoustě dalších pozitivních zkušeností. Uh, já, no, ok, negativní zkušenost. Něco pozitivního, budu něco měnit, budu něco předělávat, samozřejmě, budu. Zkusím ubrat na těch vulgaritách, ale nad tím přemýšlím už nějaký měsíc, že bych takový mohl trošičku slumit, protože občas je to fakt hodně a je mi to protivný. No, začíná to být mě samotnému protivný. A budu víc banovat. Máme daný pravidla, vlastní v rámci komunikace, na pozdrav odpovídáme pozdravem, bez pozdravu se s člověkem nebavíme. Takže mm, jo, vyřeším si to po svým, zkusím některé věci změnit a rozhodně budu víc koukat skrze prsty a budu víc podezřívavej. Nechápu ale, proč prostě někomu jde o to, že já ti to za každou cenu zprotivím. Dobrý. Um, Máme k tomu ještě nějaké jako vyjádření? Jo, mám k tomu jedno porovnání. Flygán, nov by mu nepřál permu. Já jsem nov by mu permu přál. Jo? A nov by dostal tři dny za to, že se totálně skašil totálně. Za to, že vytáhl ty tu hasičskou hadici, ok, jako, jo. Pán Bucho nejspíš vybavil koňským nádobíčkem a koňským močovým měchýřem. A minutu to pouštěl do postele. Hej, sorry. Prostě a tři dny ban za tohle bez odvolání, bez procesingu, bez školení rovnou tři dny. A pak Flygana, který stoprocentně nemluví tak zprostě, jako mluvím já. Stoprocentně Flygan není tak zprostý, jako jsem já. Tak Flygan dostane 30 dní. Jakože zprostý slova jsou pro Twitch horší než intoxikace, nahota, pomalu neschopnost mluvit. Ale sorry, jako to je, to je něco špatného. Z mého úhlu pohledu novby jako fakt není nejostřejší tuška v penále. Tam jsou dva neurony, jeden zvládá dýchání, druhý mrkání, třetí na svěrače, ten už odumřel, jo, ten je spálený alkoholem, vypadalo to, že jde do sebe a plesk tak úplně ne, tak prostě tam je to takový jako protekční, protože on poslal Twitchi, že má papíry na palici a je tam protekční ještě navíc. Jo, ty seš normální, seš přičetnej, nemáš vymluvu alkohol, no tak holc dostaneš paletu jako ďábel. Ale, sorry, můžete mě hejtit za to, že nemám rád Novbyho a že se o něm vyjadřuju, jak se o něm vyjadřuju. Klidně. Klidně, ale je to můj názor. Je to jenom můj názor a na ten já mám právo. Já si myslím, že člověk jako je Novby nepatří do takovéhohle online prostoru. Jo? Ono víceméně jako bylo zajímavé, že dostal tři denní trest, protože tam mohlo vzniknout krás, krásný precedent, že hele, tady za tohle toto tři dny co budeme řešit, jo, a že by přišla éra normálních omezení, logických omezení a těch spitovacích omezení na Twitchi, nope, ne. My jsme řekli ne, tak Lance, prostě ne. Hele, mm, OK, štve mě to, tři dny si tady taky testuju má streamování na YouTube, nedávám si pauzu, <hým> maličko spituji svědomí a vzhledem k tomu, že vím, kdo mě sničnul, protože jak jsem říkal, chlubil se tím na cizím streamu, tak už rovnou vím, komu já porozdávám bany na svém kanále, jo, a vím, co změním, vím, co změním, na čem zapracuju, protože mě streamování na Twitchi neskutečně baví, užívám si ho, baví mě, já nechci jít na YouTube. Já mám druhý kanál s 53 tisícama odběratelů a s Houby Views, protože je to prostě úzkoprofilový záběr, dělám vape content, jo, recenze, kritiku, ale i obhajobu podle toho. A <tím>, tím pádem jako na YouTube nechci streamovat, protože prostě tam se potkáš s tím, že ti přijde spousta kigoušů, kteří chtějí vidět, jako jim poradíš jejich první elektronko, vapovačko, nářezovku, což prostě jako ne. Nechci jít na kik, protože kik je pro mě gamba projekt, který mě absolutně nezajímá mě proti srsti, už jenom z toho základu, na jakých penězích to stojí a o co tam jde, prostě gamba, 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 nope, takže ne, takže Twitch, navíc Twitch má výborný integrace s různýma aplikacema, s botama a se spoustou prostě dalších, dalších adonů, což YouTube nemá a Kik taky zatím ne, takže Kik, eh, Kik i YouTube jsou pro mě jako pase. Twitch je pro mě ta nejzábavnější platforma. Navíc já jsem si udělal tu chybu, že jsem prohazoval mezi Twitchem a YouTubem. Mýval jsem 170-200 lidí online. Pak jsem přehodil na YouTube, pak zpátky na Twitch na chluku, pak zase na YouTube, pak jsem se na to vykašlal. Mm -mm, teď je to přes rok a půl, co jedu na Twitchi každý den, pondělí až pátek a baví mě to. A chci tam zůstat. Baví mě to. Fakt by byl rád, kdyby se ta platforma dala trošičku víc dokupy. Ale ještě tam mám jednu věc, jednu takovou připomínku. A co se týká právě pravidel, ať už je to YouTube nebo Twitch, ta platforma vás nutí do spousty věcí. Do spousty. Tohle můžeš, tohle nemůžeš, takhle musíš, takhle se zařík, tohle tamto, korektnost, bla, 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 bla a bla, bla, bla. Obě dvě platformy jsou na tom stejně. Hyperkorektní nářezy, které prostě se v rámci normálního existování nedají, nedají ustát. Jo, nejde to ale žádným způsobem toho tvůrce nechrání. A může přijít Borec, který mě bude pět minut nadávat, já se to s ním rozhodnu vykomunikovat, pak mě ujedou nervy, já ho jednou pošlu někam, ten typek mě nahlásí a já mám ban. Já dostanu potom ban. On ne, on je v klidu. Chápeš? To je takový trošičku uh, špatný. Nemluvě o tom, že řekněme 90% Twitche porušuje pravidla a 90% Twitche je jednou nohou v banu. Proč? No, protože když jsem dělal to školení, tak tam jsem se dozvěděl, že, teďka pozor, to je hrozně důležitý. Urážet neexistující postavu, třeba bose v RPGčku, urážet takovouhle postavu vulgárně, je taky špatně, taky se to nesmí. Protože někoho to může v tom četu ofendovat, někomu to může způsobit úzkosti, někomu to může rozpustit vločku. Chápeš? Doslova do když budeš hrát nějakou single playerovku a tam tě pětkrát zabije boss, tam pětkrát naběhneš jako lumík a vytočíš se a řekneš něco, můžeš dostat ban. Protože si někdo může cítit ofendovaný. Dokonce se může stát to, že ty jako streamer se budeš bavit se svým divákem, budete si dělat srandu, budete se pošťuchovat, popichovat a někdo třetí to nahlásí, že ty jako streamer abusuješ dle diváka a on se z toho cítí úplně vyřízený, úplně na nervy, ty dostaneš ban. Takže prostě kde je, kudy je cesta? Ano, určitě je cesta upravit svoji retoriku a určitě je cesta víc banovat. Jo? Omezit, omezit prostě. Toho, kdo ti tam bude v tom četu uh, něco dělat. Nastavit pravidla na Twitchi celkově. A to ze strany Twitche, samozřejmě ze strany streamera. Jenom odběratelé můžou sledovat záznamy, jo? Pro chat můžeš být jenom tak a tak. A zabanovaní nemůžou sledovat můj kanál vůbec a podobně. Jo, nastavit si prostě ty pravidla, roz rozchodit to, podívat se pořádně do nastavení Twitche, zavis nějakou prevenci, zavis samozřejmě nějaký svý vlastní opatření v rámci komunikace, ale celkově je to postavený na palici. Já Flyganovi přeju, jak se drží, jak to zvládne. A Flyganovo komunito, Flyganová komunito, buďte s ním na tom YouTube, podržte ho. OK. Mějte se krásně. Toto nebyl žádný nachystaný projev, žádný nachystaný pokes. To, to prostě byl sled mých myšlenek. Ono jich určitě ještě pár přijde, ale jsem fakt zvědavý, jako když se Twitch zlepšuje na jedné straně s novým ředitelem a se vším, tak když se zlepší i na té druhé straně. Na té, v té péči o ty streamery a v tom přístupu trošičku pozitivnějším. Jo, srozumitelný pravidla, pochopitelný a logický pravidlo. Pak se dá fungovat. OK, to je všechno. Já se s váma loučím. Odeběrát, lajkovat, sdílet. Přijít za náma live na stream, teďkom ještě na YouTube, pak už i na Twitchi a čeknout mi kofi za každou podporu, budu obrovský rád. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.